Já. Ale to prostě nebral. Protože o tom stále špiráčka. Ty vole, neříkej mi, že spácháš sebevraždu, vole. Namlouváš si, že? A přitom si prosím, že se nejde o nic jiného než o to, aby ta holka nehrála ve skutečných herců, protože tam... On nejde vyfotit asi. Já ho natáčím. Já to natáčíš, jo? Jednu její vynikající vlastnost si zapomněla, je počít. Když o pičáku jeden, tak co bude, kam polezeš? No hop. Jo, to víš, jo. Já tě snad ruším. No jo, ne. To znovu. Ty vole! Co stačí říct? Já vůbec. Jsi dospělá, můžeš se rozhodovat svobodně. No pojď sem, pojď. Jistě. Máš zubní kartáček. Pojď sem, Juníčku. Ty vole, ještě víc. Eleno. Juníku, ty vole, dej se zabít, pojď sem. Pojď. Pojď. No pojď. No tak. Počkej, vole! Jsi na zácloně! On se tam zachyt s nohama. S nohou do toho dozorku. Ty blbé. No, to byl ten nejblbější nápad, co jsem dělal, vy. No. Pojď sem. Nebo za inspirací. Budete se asi divit, ale hledám Zuzanu Kroftovou. Pojď, hop. Vítá. Ne. Tak vy taky? Tak takhle, tak vydrž. No, tak to bychom mohli společné úsilí spojit. Co říkáte? Já už jen opravdu nevím, kde je. Jak Kroftová tady někde byla? Tam daleko svil housebot a ona na něm bydlela. Od té doby, co jsme dostali zprávu, že zmizela. A housebot je pryč. To třeba někam odjel. No, měla s kým jezdit. No, možná, že někdo pomohl. Takový mladý sportovec jsem. Já mám práškový cukr, napočítě s práškovým cukrem. Tak Jinko, pojď sem, pojď. Jaký číslo měl ten housebot? To je 7:35. Soukromý pozemní zahraniční stávání. Housebot není špatný.